Ahoj, vítám vás u nového videa a taky vítám posluchače na Spotify. Já bych na dnešní úvod jenom chtěla rychle zmínit, že mnozí z vás mě posloucháte právě na Spotify. A já jsem to napřed dělala tak, že jsem zvlášť nahrávala na YouTube a potom na Spotify. Ale bohužel časově to fakt nezvládám a stávalo se, že na tom Spotify toho bylo o dost míň než tady na YouTube a mnoho z vás mi psalo, že třeba když jedete v autě nebo uklízíte nebo tak, tak právě na Spotify je to pro vás lepší. Takže já jsem se nakonec rozhodla, že tam budu dávat právě zvuk z YouTube videa, takže to je jenom tak pro upřesnění pro ty z vás, kdo mě posloucháte právě na Spotify. Teďka už ale honem na dnešní případ. Dneska to bude případ z dávnější historie a to z roku 1929 a budeme se bavit o případu ve kterém pachatelem byl František Lukšík. František se narodil 4. února roku 1900 v českých Budějovicích a už jako dítě byl docela problémový. V 15 letech byl stíhán za útěky z domova, ale později už to bylo i za loupeže a další majetkové trestné činnosti. Takže žádný svatoušek to nebyl. A podle všeho tak on měl hlavně finanční problémy, kvůli kterým teda trestnou činnost páchal. V roce 1929 se František nechal zaměstnat ve dřevařské firmě v Praze, kde začal pracovat jako pomocný dělník, a zde se František také seznámil se svojí kolegyní, mladou, 23 letou, velmi přátelskou Ludmilou Grujbárovou. Ludmila pocházela ze Slovenska, z obce Suchohrad, odkud se teda přestěhovala do Prahy a toho času ve firmě pracovala už dva roky. Ona byla na pozici účetní a pokladní a byla velice Blíbená Byla nejenom, jak už jsem zmiňovala, velmi přátelská, ale byla i velmi pracovitá, skromná, krásná a podle dostupných informací tak neměla vůbec žádné nepřátele. A vůči mužům byla prý, přímo až taková jako zdrženlivá. Nepřipouštila si nikoho příliš k tělu. A tak velmi překvapilo majitelku domu, ve kterém u ní Ludmila žila v podnájmu, že se nevrátila dne 9. listopadu 1929 večer z práce domů. Majitelka domu společně i s jejím mužem, manželé Šístkovi, si Ludmilu také velmi oblíbili, dokonce se píše, že ji brali téměř jako svoji dceru. A když teda zjistili, že se nevrátila domů, tak jim to přišlo divné, tohle nebylo zvykem. Já si teda říkám, že já nevím, mohla se třeba někde zdržet, mohla někoho potkat nebo něco podobného. A asi si to napřed mysleli i majitelé domu. Ale věřím tomu, že pokud měla s majiteli domu takový blízký až téměř rodinný vztah, tak manželé možná měli nějaké nepěkné tušení, že se muselo něco stát. Pán Šístka se tedy rozhodl, že už nechce dál čekat a že se vydá se po Ludmile podívat. Zamířil si to teda hned druhý den ráno, logicky nejprve k ní do práce. Cesta tam vedla kolem řeky Vltavy a bohužel nepříliš dobré znamení pro něj bylo to, že po cestě k Ludmile do práce, tak u břehu řeky uviděl policejní vyšetřovatele, kteří lovili cosi z vody a byly to ženské šaty. A taky taška a dokonce účetní kniha. A pan Šístka i hned poznal, že se jedná o věci patřící Ludmile. Když se následně společně s vyšetřovateli přesunuli na pracoviště Ludmily do té dřevařské firmy, tak tam na ně čekalo další velmi nepříjemné překvapení. Ludmilina kancelář byla celá potřísněna krví. Stopy byly na zdech, na podlaze, na židli, kde Ludmila sedávala. Dá se říct, že, že ta krev byla opravdu všude. A taky se zjistilo, že chybí peníze z pokladny a zmizel prý taky plášť Ludmily, který vždycky vysel na věšáku. Ludmila se do něj po příchodu do práce prý vždycky převlékla, ovšem ten plášť mezi nalezenými věcmi v té vodě, u té řeky, tak tam nebyl. Že se stalo teda něco hrozného, tak o tom teda bohužel nebyl pochyb, ale bylo teďka nutné zjistit, kde Ludmila je, co se stalo, jestli třeba neleží někde zraněná, a nebo teda jestli se nestalo něco daleko horšího. Začalo teda pátrání po Ludmile a samozřejmě i hned se začalo zjišťovat, k čemu ten den mohlo dojít. Podařilo se zjistit jména kolegů, kteří s Ludmilou byli v kontaktu jako poslední. A přesněji se jednalo o tři kolegy. Ten den se za ní do kanceláře zastavil muž, který inkasoval peníze od zákazníků a Ludmile přinesl do pokladny pět tisíc korun. Jako další tak se za ní zastavil mladý student, byl to její kamarád a jako poslední byl u Ludmily viděn František Lukšík, kterého ten den poslala Ludmila do restaurace pro obědy. Prověřování těch prvních dvou mužů tak proběhlo naprosto v pořádku. Oba muži měli alibi. Ovšem když se dostali k Františkovi, tak už narazili na problém, a to ten, že ho vůbec nemohli najít. Když se po něm ptali i u něj doma, tak jeho paní domácí vůbec netušila, kde je, ale zmínila jednu takovou věc, a to tu, že se jí ten den stihl František pochlubit novým kabátem, který měl údajně dostat od jeho milenky. No a když si potom vyšetřovatelé začali zjišťovat na Františka, víc a víc informací a zjistili, že má za sebou už docela dost trestních činů, tak jim začalo být jasné, že je to právě on, kdo by mohl mít na svědomí to, co se odehrálo v kanceláři dřevařské firmy. Netrvalo to teda nakonec naštěstí moc dlouho a ještě ten den večer, nebo teda spíše tu noc, se podařilo Františka najít. Našli ho kolem půlnoci, v jedné restauraci s názvem Úlova a hned ho vzali sebou na stanici k výslechu. No a k překvapení všech, tak on se naprosto poklidně začal František sám přiznávat k tomu, co udělal. František se přiznal k tomu, že zavraždil Ludmilu a byl dokonce ochotný následující den ukázat a předvést při rekonstrukci, jak k tomu došlo a hlavně teda, kde je tělo Ludmily. 11. listopadu tak skutečně její tělo našli. František je přivedl na místo, na železniční most, ze kterého tělo Ludmily zhodil do Vltavy a potom skutečně zhruba po 50 metrech nebo 50 metrů od místa tak bylo nalezeno tělo. Nebyl to vůbec pěkný pohled, tak jako nikdy samozřejmě v tomto případě. Ludmila měla kolem krku omotaný provaz, v ústech měla roubík, byla úplně dobitá a byla oblečená jenom do toho pláště. A to byl právě ten plášť, který chyběl na věšáku v její kanceláři. No a to, co následně František popsal a co se teda potom i potvrdilo, že se, že se tak stalo, tak to bylo úplně hrozný a nepochopitelný. František si totiž teda počkal, až všichni odejdou domů z práce a potom se zastavil za Ludmilou do kanceláře. V tu dobu ona už měla kancelář zamknutou, ale ti dva byli kolegové, takže ona neměla důvod Františka nepustit dál a asi jí vůbec nenapadlo, co, co nastane. František teda Ludmilu napadl, on na ní zautočil kladivem a jeho motiv byl v tomto případě jasný. On přišel krást, on věděl, kam schovává Ludmila peníze, a pravděpodobně v momentě, kdy viděl ten den, že jí tam nesl její kolega peníze od zákazníků, tak v ten moment začal plánovat, co provede. Františkův útok kladivem i přesto, že byl velmi surový, tak pro Ludmilu nebyl ještě úplně fatální. Ludmila stále žila, a tak František zvolil jinou taktiku a začal dívce omotávat kolem hlavy různé další její oděvy, které tam našel v kanceláři. Omotal jí teda kolem krku provaz a do ústí vložil hroubík, přičemž teda jí stále ještě byl a následně potom utahováním provazu to všechno ukončil. Bylo to hrozně brutální a to, co udělal následně, tak to bylo ještě víc zarážející. On teda dokončil, co chtěl, ukradl peníze z pokladny a potom přímo Činu, tak odjel městskou hromadnou dopravou na návštěvu ke své vdané přítelkyni, se kterou si domlouval plány na další dny, jakoby nic. A po návštěvě přítelkyně tak odjel do centra Prahy, kde si koupil nějaké nové oblečení, mimochodem teda taky i ten nový kabát, se kterým se potom chlubil své domácí. A potom se ještě ve městě seznámil s nějakou společnicí, se kterou odjel taxíkem do hotelu na malé straně. Ale teď to pro něj večer ještě nekončil, protože potom se rovnou z hotelu nechal odvést taxíkem zpátky nedaleko místa činu, tedy nedaleko své práce. A on asi pravděpodobně musel celý večer přemýšlet, co udělá dál, protože tělo Ludmily stále bylo v té firmě. On ji měl potom činu jenom odtáhnout někam mimo kancelář. No a potom teda, když se vrátil na místo činu, tak on ještě zkoušel zahladit stopy, on se snažil umít podlahu, ale to se mu příliš nedařilo. A taky se teda rozhodli, že se musí zbavit těla. Takže tělo dívky nakonec v pytli odnesl na blízký most, kde ho potom shodil dolů do řeky spolu ještě s jejími dalšími kusy odivů a některými osobními věcmi. No ale tímto ještě stále nekončí neuvěřitelné chování Františka, protože následující den, kdy už teda se pátralo po Ludmile, tak on si dál vesele užíval peněz. On pozval svoji známou a svoji matku do kina, měl si také dopřát nějaké jakože wellness, nějaké koupele, no prostě si užíval peněz, které předchozí den ukradl. Naštěstí to teda netrvalo dlouho a velmi rychle byl František dopaden. No a k jeho smůle, tak se zrovna tady ten jeho Spáchaný čin odehrával v době, kdy těch vážných kriminálních činů se dělo docela dost. A tady tento čin byl už takovou poslední kapkou i pro obyvatelstvo. A všichni požadovali trest nejtvrdší. V tom období kolem roku 1930, tak těch trestů smrti bylo sice uděleno docela dost, ale spousty z nich pak byly sníženy na doživotí. A veřejnost už právě tohoto měla tak akurát dost. Smrt Ludmily mnoho lidí šokovala a vzbudila velké pozdvižení. Dokonce se uvádí, že jejího pohřbu se účastnilo kolem 15 000 lidí a její tělo bylo následně potom převáženo vlakem do rodného Slovenska. A i po tady této cestě tak lidé projevovali smutek nad celou tou událostí. Kolem železnic třeba stálo několik lidí a tak dál. Takže velmi dobře se vědělo o tom, co se stalo. Dneska bychom řekli, že to bylo velmi medializovaný případ, když vlastně ono to tak bylo i tehdy. A hodně lidí apelovalo i na tehdejšího prezidenta Tomáše Garika Masaryka, aby už ty milosti nepodepisoval. Ten tlak byl vyvíjen zejména teda přes, přes média, přes noviny a podobně. A jako co si budem povídat, no, tady tento čin a to následné chování po tom činu, tak jako já se nedivím, že lidé chtěli trest nejtvrdší. A i když teda byly pokusy, aby František tu milost uh, skutečně dostal, i on sám psal žádost o milost a dokonce i osoby zabývající se lidskými právy, tak se za Františka přimlouvali. Nevím, no, asi to bylo třeba i vzhledem k jeho věku, mu bylo 30 a bylo taky zmiňováno třeba to, že právě v minulosti tak uh, za daleko horší činy byla milost udělena. Takže proč to nejde teďka? Takže několik lidí se tomu bránilo. Ovšem v tomto případě, a myslím si právě i kvůli tomu nátlaku médií a běžného obyvatelstva, tak Františkovi milost udělená nebyla. A trest byl vykonán 6. prosince roku 1930. Jinak tady ty informace ohledně udělení milosti, tak to jsou spíše takové spekulace. Ale v souvislosti s tímto případem se fakt uvádí, že možná nebýt toho nátlaku kolem a že lidi už vážně chtěli, aby ty tresty začaly být odstrašující pro ty další případné pachatele. Tak možná nebýt toho nátlaku, tak si myslím, že měl šanci o, tu milost dostat a Možná by mu to bylo zmírněno na doživotí. Těžko říct. Každopádně původně on byl takto tvrdě odsouzen právě nejen kvůli brutalitě toho činu, ale taky kvůli tomu jeho, kvůli tomu jeho následnému chování. To, co předváděl po tom činu, tak to bylo neuvěřitelné a těžko říct, jestli by se dokázal někdy v životě napravit. A samozřejmě teda taky bylo přihlédnuto i k jeho dřívějším trestným činům a přímo se píše, že soudce neviděl jedinou polehčující okolnost. A nutno taky říct, že František netrpěl žádnou duševní poruchou. Takže to už byl závěr tady tohoto dnešního brutálního činu. Já doufám, že se vám mé zpracování líbilo. Budu vám moc vděčná, za vaši podporu, například ve formě odběru tohoto kanálu, a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc krásně a ahoj.